učit sám, jako. No, bude ten učitel, jako. To je prostě, to není normální. Babětko, co to děláš? Co to děláš, babětko? Co to děláš? No, chceš kostičku? Chce babětka kostičku nebo nechce? Ukaž, jestli chceš. Chci kostičku? Tak se netočí. No, to je ano, no, když jako se točí, tak chceš říct ano. Chceš? Chceš, babětko, kostičku? No, se otočí. No tak chce, dobře, počkej, dáme kostičku, no, dáme ti.